Vážení přátelé, ano, dneska je 16. listopadu a my se nacházíme kousek od Letenské pláně, tam, kde probíhá demonstrace proti Andreji Babišovi. Vážení přátelé, ano, dnes je 16. listopadu 2019 a my se nacházíme kousek od Letenské pláně tady v Praze, kde probíhá demonstrace a protest proti Andreji Babišovi, proti Andrejovi, proti vládě, proti prezidentovi a bla bla a bla bla a bla bla. A já se vás ptám, ta otázka je totiž opravdu na snadě. Já se vás ptám, stojí nám to za to jít a někde za něco demonstrovat? Když byla poslední demonstrace na Letné proti Andrejovi, proti Zemanovi, proti já nevím komu všemu, přišlo vás 250 000. Úžasné číslo. A s Andrejem? S Andrejem to ani nehlo. A ještě nám popřál hezký koncert a pořádně si to užijte. Sprvsták jeden. No, ale nechme to být. Tam jde o to, že jsme se jako národ semkli zase proti něčemu, co si myslíme, že je špatné a že je špatně. A jestli to je špatně, to už nechám samozřejmě na vás. Já vám nemůžu říkat, to je správně, to je špatně. Každý máme nějaký svůj úsudek. Někdo ho zdědil po rodičích, že rodiče mu říkají, to je špatně. Někdo má osobní zkušenost s tím, že je to špatně a tak dále. Ale nic to nemění na tom, že se na Letenské pláni dneska, 16. listopadu 2019, 30 let od sametové revoluce, sešla zase nějaká hrstka lidí protestující proti něčemu. A to je dobře, protože když nebudeme protestovat, tak si neuvědomíme, jak krásnou a úžasnou zemi vlastně máme. Oni totiž taky protestují a demonstrují třeba v Argentině, ve Venezuele, v Brazílii a tam si to taky uvědomují, jakou krásnou zemi mají. A jestli to stojí za to, nechat si ji rozkrádat, rozvracet a tak dále. Ale podívejte se na to z druhé strany. Z druhé strany toho Andreje třeba. Jo, a Andrej si říká, to je zvláštní, proč demonstrujou, vždyť se mají dobře. Důchodcům jsem přidal 900 korun, mateřskou jsem zvednul na x tisíc, snížil jsem daně, rohlíky jsou levný, protože už 20 let nebyl v krámě. Máslo je zadarmo, protože už 20 let nebyl v krámě. Chleba peču dobrej, protože už jsem ho 20 let neochutnal. A tak dále, a tak dále. Takže prosím vás, dělejte, jak uznáte. Dělejte, co uznáte za vhodné, ale hlavně soutěžte s Marťou. Protože tohle video není o demonstracích. Tohle video je o tom, abych vám řekl, jaká vánoční soutěž se s Marťou chystá. Na mém Instagramu, třeba tady někde, bude i odkaz, jsem už prozradil nějaké detaily té soutěže. Jde o to, že na Insta Stories, takže pokud mě nesledujete na Instagramu, prosím vás, udělejte to. Udělejte to. Sdílím
každý den, někdy za dva dny a tak dále. Fotku svého ksichtu. Pěkný mimochodem. A vaším úkolem je dát si ten můj ksicht jako tapetu na svůj mobil, udělat screenshot, ten mi poslat a to je cesta, jak se zařadit do vánoční soutěže. A teď pozor, teď přijdou ceny té soutěže. Bude to velký. S jedním nebo s jednou z vás se sejdu a uděláme si hezké odpoledne, hezký večer, společně půjdeme třeba na oběd nebo na večeři a podepíšeme si čumkarty. Mimo jiné ty čumkarty, ty už jsou samozřejmě ve výrobě a bude to jedna z těch krásných cen mé vánoční soutěže. Protože pokud jste si mysleli, že neudělám čumkarty, když každý jiný blb na internetu má svůj vlastní merch, tak se pletete a hodně. Samozřejmě budu mít podpisové karty, takže získáte krásnou podpisovou kartu s Marťou a k tomu ten oběd nebo večeři, prostě hezké odpoledne nebo hezký večer, vzít sebou na tu večeři, na to setkání se mnou. Můžete kamaráda, kamarádku, pokud jste solo, partnera nebo partnerku, pokud jste hetero. Věřte mi, že si to opravdu užijem. A když bude dobrá nálada, tak si můžeme zahrát i poker. V kterým jsem mimochodem fakt dobrý. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, že na vás nenechalo nějaký negativní, nemělo nějaký negativní vliv, nějaké negativní emoce a že se všechno ve vašem životě daří tak, jak má. Demonstrace, nedemonstrace. Mimochodem, tohle je přeci gesto Václava Havla. Pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Kurva. Nebo tak nějak to říkal, já už nevím. Byl jsem maličký v té době. Takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin a jeho vánoční soutěž. Čau.